Hezký den. Dnes jsem tady s českou režisérkou, ilustrátorkou, výtvarnicí a spisovatelkou Evou Toulovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste začínala už jako ve 20 letech a to jste dělala krátkometrážní filmy. A teď už tady máte úžasné celovečerní filmy. My jsme se třeba včera dívali na casting na Lásku, moc se nám to líbilo. Děkuju. Tak ten film, to je vždycky komplexní záležitost. Není to, že to vytváří jenom jeden člověk, vždycky jde vidět ten režisér, ale je to vždycky práce celého štábu. A ano, začínala jsem právě na FAMU svýma prvníma kratšíma filmama, s tím, že jsem se teda už v rámci toho, že jsem dostudovala, už musela připravit na kariéru pak celovečerních filmů, tak už nějaké vznikly. Učila vás Věra Chytilová, jaké to bylo? Tak určitě to byla úžasná zkušenost člověka, kterého jsme si nesmírně vážili, který byl nesmírně moudrý. A hlavně se jako vůbec nebál a nehrál si na takové to student na student. Jako to byl člověk, který vás dokázal odpalkovat, buď jste přišli s dobrým námětem, anebo ne. Takže bylo to vždycky tak jako napůl hrůza, ale vždycky úžasná zkušenost. Takže si toho nesmírně vážím. To určitě bylo bezvadný. A jak si vybíráte herce? Třeba když je někdo šikovný herec, ale není tak známý, a tak jakože k němu jsou nějaký pak jakože známější jména. A je to třeba, že si první vybíráte hlavní roli nebo ty vedlejší až pak? Tak je to tak, že já si jakoby není to pravidlo, ale dost píšu i scénáře vlastní. A už při tom psaní se tak jako myslím na většinou jednu, dvě postavy, kdo by to mohl hrát, a toho se snažím držet a neustupovat z toho. Ale samozřejmě, pojďme si říct, diváci chodí rádi na své herce, na svá známá jména. Takže když si vyberu třeba někoho méně známého, tak je to nastavené, takže by se to asi jako v rámci komerčního hlediska mělo vyvážit i někým známějším. Takže je to vždycky takový jako napůl kalkul, není to už v dnešní době, si myslím, že úplně tak, že vybírá všecko 100% režisér, je to vždycky po konzultaci s producentem nebo s distributorem, ale snažím se neslevovat, co to jde. A je někdy nějaký terén nepříznivý třeba pro natáčení, protože vím, že se dá točit pod vodou, někde na strmých skálách, na horách, protože třeba já jsem si četl o filmech Kamíno na kolečkách a Černobyl na kolečkách, tak Kamíno na kolečkách, to jste jeli do Santiago del Compostela, tam museli být taky podmínky jako ne úplně nejlepší pro natáčení filmu, a to samý o tom Černobylu na kolečkách jsem si četl, že tam v podstatě chcou Černobylem, kde to může být radioaktivní záření, tak to jste museli určitě mít nějaký masky? Tak úplně masky jsme mít nemuseli. Já teda ještě začnu tou otázkou nepříznivý podmínky. Obecně pro nás filmaře je nejlepší točit v létě, protože my čekáme na světlo, takže ty dny jsou dlouhé světelně a hlavně teplo. Nejhorší natáčení vždycky je ve sněhu a v zimě, protože vám hnedka omrzne všecko a herci jsou zmrzlí a to je vždycky nejhorší, ale u těch tyhle Kamíno na kolečkách a Černobyl na kolečkách to byly dokumenty a byly už vyloženě jakoby putovatelsky zaměřené, takže v Kamínu, tam jsme se vydali 640 km pěšky, to bylo takové netradiční, ale šli jsme to s vozíčkářem, co má roztroušenou sklerózu a chtěl si splnit sen. A hlavní poselství toho filmu je, že život na vozíku nekončí. Tak to jsme se snažili natočit a předat a já teda můžu říct, že za mě to bylo naopak jako příjemné natáčení, teda musíte se rozchodit, chodili jsme tak 8, třeba i 12 hodin denně. Ale je to vlastně jako příjemné, je to tak jako pro mě to bylo tak trošku i výlet. S tím, že teda pak ten náš hlavní hrdina, u toho Černobylu měli jsme úplně stejného, tak ta jeho nemoc, ona totiž roztroušená skleroza, je nelečitelná nemoc, už postoupila a už třeba nemohl takové věci, které mohl na tom Kamínu. Tak jsme se teda vydali, přál si do Černobylu a tam to bylo teda dost regulované. Pořád je to zóna, kde je záření a někde je třeba tisícinásobně větší a někde je úplně běžné jako u nás. Proto tam musíte mít vždycky průvodce.
takže vás tam ani jako nepustí a mají tam zóny jednu, druhou, třetí a všechny jsou jako oplocené, hlídané, takže i to natáčení jsme měli komplikované v tom, že třeba když jsme chtěli točit dronem, tak jsme museli i napsat, v jakou hodinu, odkud poletíme a potom stejně jsme ty záběry ještě museli ukazovat na nějaké té místní celnici, jestli jsme nenatočili něco, co tam být nemělo, tak to bylo také spíš hlídanější. Mm-hmm. A ještě k tomu v Černobylu na kolečkách, tak oni tam chtěli i třeba zdolat nejvyšší horu Ukrajiny a takový, tak to jakože taky muselo být na tom vozíčku těžký. Bylo to nesmírně těžké, ten film je teda teďka ještě trošku v kinech, tak, nebo bude pak v televizi, tak na ní určitě mrkněte, já teda nechci říct, jak to dopadne, ale řekli jsme si, že vyjdeme na nejvyšší horu Ukrajiny na hoverlu a protože ten terén je neskutečně nepříjemný, byly tam fakt jako takový kořeny, že jako... No, museli jsme mít jako lidi, který toho člověka na tom vozíku vyloženě jako táhnou. Takže dva byli zapřežení vepředu, dva po bocích, jeden vzadu a měli jsme na to speciální, protože na invalidním vozíku by to nešlo. Jmenuje se to jedno kolečko a je to vlastně taky jako vozík s jedním kolečkem. A v těch chvílích toho člověka fakt jako třeba kritických jako nadzvedáváte, takže to bylo i fyzicky nesmírně náročné, jestli jsme tam teda jako došli nebo ne, tak to se určitě pak běžte podívat to do toho kina. Podívat. Uh-huh. A teďka má být nový film, jestli to můžu zmínit, Super žena. Mm. A k té vodě, tak tam se natáčí hodně pod vodou. Hodně pod vodou, ano, my jsme si řekli, teď dokončujeme, ano, film Superžena a je vlastně o těch veškerých, o dospívání a veškerých jako nárocích, které se kladou na současnou mladou ženu a co se od ní očekává a tak. A my jsme si řekli, že to pojmeme trošku netradičněji, že nebudeme jako zabírat jenom současný svět, že zkusíme i ten fantazijní, takže tam máme přechody do trošku jiného vnitřního světa a máme propojené s vodou. A to teda můžu říct, že to jsme si užili, protože natáčení pod vodou, my jsme teda točili v Potápěčské jámě. Ty scény jsem teda hrála já s tím, že jsem musela absolvovat ještě teda potápěčský výcvik u paní Drlíkové, kde jsem, no potápěčský, spíš jsem jako zjistila, že veškerý ty věci, které si myslíte, že vás zachrání, nebo které děláte automaticky, když plovete, tak jako nefungují, protože já, když už mi docházel kyslík, tak jsem se snažila mít tu hlavu nahoře a to jsem jako nesníla, protože mi pupak jako nateklo do těch dutin a hned z toho máte červený oči a jako nevydržíte to. A byla to jako scéna, kdy já mám šaty, které jsou dvakrát delší než já, takže nesmíte kopat nohama, jinak se vám jako zamotají a máte na sobě závaží, abyste jako klesali, abyste zůstali pod tou vodou, takže být jako v závaží, nemoc se jako vůbec nějak jako pohybovat, kromě jako trošku šploucháním rukama a ještě jako dát hlavu nahoru, byl dost nepříjemný pocit, takže vlastně jsem si ten výcvik dělala jenom, abych jako odbourala tyhle ty základní záchranné věci a pak následovalo natáčení. Uh-huh. A chtěla byste, mohla byste o něm ještě něco víc říct? Já nevím, co můžeme zmínit. Mm-hmm. O filmu. Takže já myslím, že je to film, který by mohl oslovit, myslím si, že ženské publikum. Moje publikum. Ano, tvoje publikum. Dokonce, jestli teda můžu prozradit, v tom bude hrát i tvoje sestra Eliška. Takže určitě to bude stát za to. Kromě toho to tam děší, máme z herců Matouše Rumla, Pavlu Tomicovou, Igora Bareše. Vy tam hrajete? Já tam hraju Natálku Grosovou a Olgu Lounovou a další herce. A já si myslím, že je to film takový s příjemným nádechem o tom vlastně, co mají dělat současné ženy, třicátnice a vlastně je to o tom tlaku, který na ně to okolí tak jako dává, že máte mít ty děti, rodiny, manžely, máte být vdaný a vlastně o těch představách, o tom, jak jako správná žena má žít a ta naše hlavní hrdinka s tím bojuje a snaží se s tím vypořádat úplně jako nesmyslnýma způsobama, ale musí si k tomu dospět sama. Eliška se nám tak moc líbila, že jsme si ji vybrali do nového filmu Superžena, který připravujeme a bude hrát malou verzi mě. Mm-hmm. Eli, jak jsi s touto rolí spokojená? Hodně.
A my to teďka nebudeme prozrazovat, protože určitě se na to musíte podívat. A mě někdy zajímá, jestli když se natáčí film, jestli jsou u toho i nějaké problémy. No je, těch je. Jsou dobré dny, jsou špatné dny, ale může kdokoliv onemocnět, může být špatné počasí, pršet, může nefungovat technika. Vlastně cokoliv si dokážeš představit, to se může stát. A jsou nějaké počasí, které nejsou na natáčení nejlepší? Určitě jsou. Tak když je třeba ve scénáři sluníčko a začne sněžit, tak si myslím, že to úplně je na zváženou, jestli to podnikat nebo ne. To říkal Zdeněk Troška, že ve sněhu se nenatáčí nejlíp. Je to přesně tak, je hlavně zima a ono jako... Zima, děti, zvířata, říkám. Ano, zima, děti, zvířata, tak to je přesně ono, ale teď jsme si našli, doufám, úplně jako perfektní holčičku, tak musíte si vybrat dobré dítě a děti nevadí. Zvířata, ano, ale to počasí, ta zima, to je vždycky strašné. Protože zvířata ty neposlouchají na povely, děti to začne nudit někdy a... Což mě teda nebude, protože já to mám ráda a v zimě to není nejlepší, protože... Je zima. I na tu techniku je zima a není to příjemný. Kolik lidí je třeba v takovém filmařském studiu? Kolik lidí je třeba, to záleží hodně vlastně na scéně. My tedy kromě studia točíme i se snažíme jakoby v reálích, protože já mám problém s tím, že ty studia podle mě vypadají dost uměle, i když jako načančáte, jak to jde. Takže když najdu nějakou lokaci, která je jako reálnější, vypadá jako, když jdete k babičce do domečku a ten vypadá prostě vždycky jak babičin domeček a neuděláte to ve studiu, tak se snažíme jako přizpůsobovat a trošku jako mixovat i tohle. A kolik je tam tak lidí? Já myslím, že tak jako ze štábu, ono se to různí, záleží, jak velký projekt je. Režisér, většinou třeba nějaký asistent, pak záleží, jestli točíte na jednu kameru nebo na dvě. My míváme tak kolem do 25. U extrémně velkých natáčeních je to třeba i kolem stovky, tam máte asistenta jako na všechno. A pak jsou třeba i jako menší určitě. Záleží projekt od projektu a někdy jako potřebujete víc štábu, někdy míň, někdy to třeba ve výjimečných situacích můžete to jako třeba osekat, tak 25 pak záleží, kolik máte herců, jestli točíte s jedním nebo s 15. No, na scéně přibližně bývá tak 5 herců, ale taky záleží na scéně. Záleží na scéně. Mm-hmm. Mm-hmm. Paní Evo, když přijedeme k babičce a zrovna táta třeba nemůže přijet, tak se díváme většinou, jelikož jsem tady babička, máma a sestra, tak vyhraje romanťák nějaký. A to bylo tak včera, když jsme se dívali na casting na Lásku. A já jsem se to mě úplně zhrozil na tom konci, jak byste tam jako režisérka říkala té herečce všechny ty podmínky toho filmu. No, to je pravda. Já se teďka zkusím oživit, protože je to nějaký pátek, co už jsme to točili. Jakoby ta situace, která tam byla, tak jak si řekla, je to jako romantiárna a je to trošku stylizovaný, takže trošku to jako je to udělaný na oko toho diváka. Takže to, co tam říkala ta má postava, tak to bylo jako vyhnaný trošku do extrému, ale zase neříkám, že některé takové situace se nedějí jako obzvlášť, asi ne úplně třeba v českých podmínkách, ale v těch hollywoodských máte, že třeba jako nesmíte po nějakou dobu třeba ani otěhotnět a podobné. Tak chlapi to mají tím pádem lehčí? Já myslím, že chlapi to mají lehčí kdykoliv. Většinou, co se týče jakoby pracovních věcí, tak určitě to lehčí mají. Já... V tom herectví? V tom herectví asi taky, nebo záleží. To říkal Zdeněk Troška, že když tady Barbara Streisand režírovala svůj první film, tak ona měla takovou asistentku, Zdeněk Troška tam byl za českou stranu a ona nesměla přibrat snad ani kilo. Měla takovou asistentka, ji furt hlídala a on říkal, že na něj občas takhle mrkla, ukázala dva prsty a to znamenalo dva větrníky. No tak to je skvělé. Takhle zařízené to ještě nemáme. ale je pravda, že jakoby ten vzhled se u těch hereček, obzvlášť u hereček, hlídá velmi, u herců určitě taky.
Ale vemte si, že vás vlastně ten zevníšek živí, což tebe určitě. Musíš mít krásný úsměv, musíš umět dobře mluvit a jakoby být narovnaný. Ano, být narovnaný. A nejhorší problém mám s vlasama. Tak ale vlasy máš super. No až na to, že jsou strašně proměnlivý. Třeba kdybych tady teďka, nevím, sebou cuknul, tak se hned musíme to upravovat. No ale tak vem si, že vlastně, když děláš povolání, kde se na tebe koukají lidi, tak musíš udržovat tu vizáž, kterou mají a kterou po tobě chtějí. Je to práce. Herci, moderátoři, no prostě ti, co jsou na kameře. Ano, přesně tak. Film se nám moc líbil, prostě vy jste mladá režisérka, už máte za sebou několik filmů. Děkujem, že se líbil. Já se snažím jakoby ty filmy dělat, nebo u toho castingu jde vidět, že je to film jako pro diváka. Tak jestli si našel někoho, komu se to líbí, tak to jsme rádi. Teď na všem, co jsme tady ve studiu, se nám to líbilo. Tak děkuju. Je to takový, že hodně žen se v tom může najít a i na vaší straně. I na vaší stránce máte napsáno, že se zaměřujete na silné ženské hrdinky v hlavních rolích. Je to tak. A je to kvůli tomu, že já vlastně spoustu věcí, jak jsem zmínila, si jakoby píšu. Píšu si scénáře a ono, ženský myšlení a chlapský je rozdílný. Takže mě se jako líp píše jako žena, protože občas máte takový situace, kdy žena reaguje nějak a chlap to vůbec jako nechápe, tak já mám prostě to ženský myšlení. Takže proto mám ty hlavní postavy celý ženský hrdinky. No jo, to je dobrý. No, vyplatí se to jakoby. Je to asi teoreticky uvěřitelnější, nebo doufám, já kdybych přemýšlela psát něco, jak přemýšlí chlap, tak no, třeba to někdy nastane, zatím jsem se k tomu ještě nedopracovala. A jak je to s filmem? Myslím, že je to nejdřív je nápad, námět, scénář a točení. Je to tak, ale teda jako nápadů je vždycky spousta, scénářů vlastně taky, ale ne tedy jako za stolik dobrých, ale jako nejhorší část je to schánění těch financí, protože film je přece jenom jakoby náročná záležitost, tak vlastně ono, mě spousta lidí jako nechápe, že pro mě to natáčení, to trvá třeba 3, 4, 5 týdnů max, ale ten film připravujete třeba 2, 3 roky. A je to z toho důvodu, že jako nějakou dobu trvá jako to napsat, ale jako než se tomu najdou ty finance, aby to nebylo jako jedna reklama za druhou, aby to bylo jako to, co chcete. A potom ještě teda se to stříhá, zvučí, barví, dělají se tomu nějaký triky. A pak společně s tím se to začíná pomalu propagovat, vytvářet nějaký export do kin a pak už to jde ke konečnému divákovi. No jo, a teďka, jak jste říká, tak máte v kinech Černobyl na kolečkách, pak tam bude ta super žena někdy. Ono je třeba někde napsáno, že je to až 2023, ale ono to má být tento rok. Ne? No, my to máme tak, že teda mělo by to být tento rok. Cílíme na léto nebo přelom léta podzimu. Řekli jsme si, že ideálně bychom to chtěli do září uvést. Tím, že teda nás, nebo musíme být pružní, co se týče situace v rámci distribuce, protože teď byly na rok zavřená kina. Pak se mohlo do kina jenom v roušce, to za spoustu diváků taky odradilo. A taky se navykli jako koukat se spíš doma na televizi. Takže teď teprve nastává ta opravdová vlna těch lidí, kteří začali chodit do kina a sype se ten jeden film za druhým, který ten rok nesměl být uváděný, protože byly ty kina zavřená. Takže musíme, rádi bychom přelom nebo tak srpen, září, ale musíme teda také čekat na nějakou vhodné místo, škvírku, aby tam nebylo s náma dalších 10 filmů. No teďka tento rok vychází hodně filmů. Je to tak. Jak amerických, hollywoodských, tak českých. Je to tak a můžu říct, že i na ty zahraniční se nesmírně těším. Teď se blíží Top Gun a podobné filmy, tak to musíte jako filmař vidět. Tak já vlastně nevím, na co chodit dřív. No, jako režisérka tak je dobrý chodit na ty filmy a tam, protože když já se dívám na nějaký rozhovory, tak já dostávám nápady. A vy, když se asi podíváte na film, tak to máte stejně.
Je to tak. Ono v tom kině je to úplně jiný zážitek. Tam prostě vás obklopí ten zvuk a sledujete prostě jenom to kino. Když se pustím film v televizi, tak mě ruší 150 věcí, třikrát přeze mě přeskočí kočka, dvakrát zazvoní telefon a podobné věci, ale to kino je ještě pořád taková ta svatyně toho filmu, kdy vás nesmí nic vyrušit. A to je také nejlepší, kde se koukat na film určitě. Dobře. A máte ještě kromě té super ženy nějakou věc, která teď vyjde, kterou byste chtěla nebo mohla zmínit? Ne. Teď pilně dokončujeme super ženu. Teď vlastně před pár nebo dvěma týdny, myslím, jsme premiérovali ten Černobyl. Takže ano, je to spíš méně mainstreamová záležitost. Tak ještě to máme spojené s různými besedami, tak já ještě tak jako občas jezdím všude možně a teď nás čeká v červenci až premiéra na Slovensku Černobylu. A kromě toho, že aktuálně má ten film hodinku a půl, tak musím dokončit ještě hodinovou verzi pro televizi, takže mě teďka čeká spíš u Černobylu zkracování a u Superženy dokončování. Mm-hmm. Tak paní Evo, já vám děkuji za rozhovor a těším se, jak se někdy uvidíme. Tak se budu moc těšit. Já taky. Děkuju. Taky děkuju. Ahoj.